Není den jako den. Některý dny jsou letecký. A? No jo, tady to půjde. Tady to jde. Aha, tak tady mají holky pořádek. No, to je krásný. Tady jo. Všechno, co je pod postelema, ty jo, všechno ven. O něco lepší než utří. Martinu to baví. Hele. Tam má výcvik z práce. Tam to dostanem. Ty jo, tady to vypadá pěkně. Tady mají srovnanou i trávu podle velikosti. Čeká vás ještě velká práce. No, není na to, když si v práci můžeš lehnout. Ty. Chtělo by to někde najít ještě říčky z prvního dne, viď? Tyjo, to bych asi omdlala. No jo, tady je materiál. Tady je matroše. Ani hlavní animátor se nevyhýbá práci. Hele, animátore, pojď. Pojď se mnou odnes ten koš, animátore. Na pořadí se potom podíváte Karolínka s Honzíkem Kloškem. Pavlínka s Davidem Ruberu. Klárka s Teou. Klárka Slavíku s Davidem. Eliška Milovská. Modré trabantu. Cigaretu filepenou na pantu. A ryby se mi přilepila na záda. Šinu si to pletě, bohne trabantu. Cigaretu přilepenou na pantu. Jaká by to asi byla paráda. A ryby se mi přilepila na záda. A zvychuje, vidím to pletě, bohne trabantu. Cigaretu přilepenou na pantu. Jaká by to asi byla paráda. A ryby se mi přilepila. Jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. Všechno si to pletě mu vytrapátu, cigaretu přilepenou na pátu. A jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. A ještě přidáme, jo? Všechno si to pletě mu vytrapátu, cigaretu přilepenou na pátu. A jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. Všechno si to pletě mu vytrapátu. Takže můžeš?
Tak, dobrý, ne? Zavedu. Jo, tak držím uprostřed, nemlátím, tlačím od pasu dolů. Boj. Tlačím od pasu dolů. Kájo. Pojď. Aha, máš. Vyměňte si strany a zbraně. Ty máš. Ať to zpráv je taky dost. Pidi TV se s vámi loučí zase příště. Nasledanou. Pidi TV končí. Bů. Děkuju, se říká. Prosím. Starší, nejlepší stavitel Lany 22 je úplně nejlepší ze všech. Děkuju, že to je tak sexy. Ne, podkop. Na druhém místě Kristýnka Mrázová 20, Vojta Kratochvílu 20. Prosím. A na třetím místě 19 má Vojta Kolářů, Adam Kubíků a Magda Čechová. Tak, další bodovaný byly testy na pohádky, to bylo dole u Filipa, takže mladší 12 pohádek uhodla Magda starostu. Náštý! Na druhém místě Josefínka 10. Na třetím místě
Karolínka Nedelchevová, Míša Mrázů, Pavlínka, Pavlínka Kalabová, Eliška Milotová a Anička Vašáková. Anička? 8, 10, 12. Dobrý den, vítám vás u našeho pořadu Neváhy a toč. První se nám představí paní Nováková z Prahy, která nám zaslala video o nepovedeném rozhovoru drátěnky a žirafy. No, já jsem si koupila takový úžasný tričko. Jo? A kde? No, v New Yorku, no, úplně úžasný. Jo, a kolik stálo? No, ale já tě ani už... Najdá, kolik Tyba. Stálo? Já už ani nevím. Víš to, tak ahoj. A druhé video nám zaslal pan Mareš Olomouce, ve kterém se jeden mládenec netrefil do míče při fotbalovém tréninku. Jsou dva chlapci, no a to uvidíte se. Jděte před ní. Jo, tak mu to. Mm-hmm.
Divadlo. Není divadlo. To je to, jak ty gladiátoři tam, jak ty Arena. Římaní. Arena. No jo, ale nejsou Římaní. Tak si nějaký pozve. Budeme si hrát. No jo, ale tábor sobě. Co to je? Já nevím, bor. Ale asi jsme jinde, než jsme měli být. Šli jsme do Říma. Že jsme naposled byli v Maďarsku, my jsme blbě odbočili. No jo, já ti říkal, Slovensko ne, musíme přes Rakousko, Vídeň.
Ne, přes Kralovy. Vídeň, tak tam. Tam jsem taky nebyl. No nic, co se dá dělat? Zkusíme to tady. Snad tady budou mít taky nějaký divočáky. To víš. Není to jako u nás doma. A je tu krásně. Zima. Jako u nás. Mlha. Fáde, co mi tu líbí? Asi tady zůstaneme. A možná podíváme se tam za tábor. Do Maďarska? Ne, do Dražiče. Se mi líbilo Maďarska. Ne, ty Dražičky. Vyprávěl to ten náčelník. Geronto Felix. Jo, ne, náčelník. Majestatrix. Jo, Majestatrix, to je Ech, no, ten má funkci. No, no, říkám. Ten jo, ten má pravdu. Až zabloudíte, určitě se vám to stane na Slovensku. A vy to střihnete do toho tábora. A my v Maďarsku. Já ti říkám, nejest ty kančí kobásy, co do toho dávají. Trošku jsem omdlel. No, to ty měl tát. To se dá dělat. No. Obelixy, ocen. Hance Kopecký a Tomáš Lukáše Svobodové. Kde je Lukáš? Majdě Čechový. Vojtovi Koláři. Goldy. Petru Plešákovi, Tomáši Tylemu. Děkuji. Tady Puštrinclové, Michalové Pavlíkové. Ondrovi Črámkové. Danieli Kočákové. Ej, dám. Hansi Kalabový. Kuba! Hej, Dave! Hej, já už nemám peníze, protože já dneska po obědě jedu domů. A vy už jíte prasátka, jo? Jo, už ho strašně moc chtěli, tak jsem ho rozkrájel. Ne, já už jsem dneska měl jabko, já bych to splácal, dopad bych jako vy. Děkuju ti. A? Tak tohle zbylo z prasátka, jo? Kopneš si paleček. To už je mi stejně úplně jedno. Chce půjdu se převlít, jsi spocená. Díku, to jsi dobrá mouka. To já vím. Já vím. Ale mě je to jedno tak, ale když jsme to říkali, tak když jsme to udělali, že to jediné nás ukradá ukradený, jestli budeme čtvrtý nebo třetí nebo poslední. Tak když je to jeden bod, ne? Ale nám to celou táborovku to stejně nějak moc neovlivní. Teda aspoň ne nám, protože by těch nějakých 50. Jitka má tvořivou fantazii. No, něčemu pomůže i Google. Jitka má tvořivou. Lany! Já si čumám! Lany! Jo, mám to! Ať vám to dopadá po zemi! Lany!
Děkuju. Lany, nechci nic říkat, ale dvojka je na tom stejně jak my. Mají 136 bodů, my tež. Teďka dostali. Máte pěkně. Honzíko, ty nechceš? Nebo máš? Jsem. Tak šo. Domine. Dej stranu, ať na to někdo neštápne. Pojď rychle. Ale nemůže se zapostat, protože to padá ze stolu. Tady těch rychlí osušení, co jsem zajítal na prostě. Nebo na spodní prostě. Jo, nejde. To by chtělo nějaký acetonový barvy, aby to tam viděl víc. Stočila ta hena. Jo? Hena by stočila, ale já na to... Někomu se stěl odvahy, ti, které se bál svého vlastního strachu. Někdo měl pocit, že teda tady nemusí být Jindřiško, ale my na tebe všichni čekáme. Já myslím, že slyší velmi dobře. I Tereza. Takže je poslední večer na táboře. K tomu už patří tradiční hostina. A než dojde k hostinu... Na to, že nám příští rok přijedou hodnější děti. A na to, že tady bude jeden zdravotník a žádný úraz. To bylo krásný. Chcem je tu poblost. Sednou. Páro. Na co ty si beri táce? Všichni sednou, ty si neprošel. Sednou, odchod. Čikuli. Tak nejdřív začneme tím pozitivně. Honza Kratochvíl, Markéta Svobodová, Bára Sladovníková, Tomáš Růbr, Vojta Kratochvíl a David Růbr.
Vojta, David. Ale vy jste strašně rychlí. Titul táborové prase. Prase. Táborové prase. Protože jako prase sbíral ten Obelix, tak teď bude mít hned dvě. Vojta Kolář, prosím. Tak. Tak. Předala bych už dnes, protože nás Majda opouští. Majdě upomínkový list za letní tábor. Ostatní ho dostanou až zítra ráno. A teď po oddíle bychom vám každému dali nějaké drobnosti, které jsme dostali od sponzorů. Takže jednička si jde. Ne. Ten, kdo vyhrál. Tašky nemáme? No, ale to si můžou vzít k tomu. A do toho si dají to, co vyhrál. Tak, aha. Ne. Budou všichni rovno. Tak prosím. No, klidně, ale nic nejde. Takže celotáborová hra. Výsledky byly velmi napjaté do poslední chvíle. A de facto o konečném pořadí rozhodl dnešní zápas, který jste tady podstoupili. Na pátém místě neskončil nikdo. Takže páté místo se neobsadilo. Takže začínáme čtvrtým místem. A čtvrté místo získal oddíl číslo 3. Takže třetí oddíl si může... Jo, vlastně ne, od prvního se bude. Jasně. Počkej, ne. Musí pak první, já to vyhlásím a pak si budete chodit tak, jak jste dopadli. Tak mám to opačně, ale tak zase necháme tak trošku. Co? Na třetím, jo a ještě jsem neřekla počet bodů. Celkový počet bodů získaných bylo 114. Třetí místo s celkovým počtem bodů 133. Získalo oddíl číslo 5. Druhé místo a počet bodů 140 získal oddíl číslo 2. Takže. Řekni to. Nebude. Tak a s tím se skončili, ne, co? Takže se shodným počtem bodů 145 bodů celkově skončil oddíl číslo 1 a 4. Jitko, za ty roky poprvé, ne? No, to jo, že dva. No.
ke poslední soutěží stále ještě vedlo, nebo vedlo oddíl číslo 4, tak číslo 4 poprosím, aby si šel první vybrat. Počkat, pojďte si první pro tašku. Ať to máte ručnou. Je to koupený, koupený to je. Chyťte se za ruce, uzavřete kruh. Dlouhomo, kámo, dlouhomo. Ruky, ruky, dlouhomo. Dlouhomo, dlouhomo. Jděte dolů z těch hlaviček. Dlouhomo. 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 Tak a zavřeme pusy. Zavřeme si pusinky, přátelé. Tak, milí galští, zlínští bojovníci. Ukončuje letošní tábor, letošní galské hry, které nám přinesly hodně pěkných zážitků a jak říkám každý rok, věřím, že na dalším táboře, který už se začíná připravovat, jak je naše zvykem, tak se hodně z vás sejdeme a budeme se těšit na zase na další společný, hlavně noční hlídky. Se budeme těšit. Se budeme těšit, že budete vstávat. Aha. A hlídat. A hlídat. Tak jo. Takže i my vedoucí vám děkujeme za to, co jsme s váma tady zažili. Někteří děkují moc, někteří málo. A já už zapálím oheň. To jsem musel, to jsem mohl. Slučí, kdy to přijde. Červená se jde záře, červená se jde záře, oheň, oheň, že je ruce barví tváře, že je ruce barví tváře, červená se jde záře. Thank you.
prase. Stop. Ale ještě to není všechno. Teď on... Ale teď on se stíšte. Ticho. A ona přijde naše navstekaná kamarádka Martinka, jo? Dík. Na ICQ. ICQ, teď už vůbec není cool, kdy není na fyzičku, musí být úplný vůl.
Tak, takže máme poslední oddíl, pětka. Činu si to hledě modrý trabantu, cigaretu přilepenou na bantu. Jaká by to asi byla paráda, a ryby se mi přilepila na záda. Činu si to hledě modrý trabantu, cigaretu přilepenou na bantu. A jaká by to asi byla paráda, a ryby se mi přilepila na záda. Jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. Činu si to hodinu na pamatu, tyká ryka těla těla na pamatu. Jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. Činu si to hodinu na pamatu, tyká ryka těla těla na pamatu. Jaká by to asi byla paráda, a kdyby se mi přilepila na záda. Čau, žirafo. Už máme domluvený, viď? Žirafo, čau. Jako na pytelech, každý se mě opatrně tak.
Mně je to jedno. Hlídky, jo? Jestli si to chceš organizovat. Ne, ne, ne. Ale mně je to jedno, já spát. Já jdu taky spát, já taky užívat nebudu nikoho. A Vojta? Druhé. První místo ve starší kategorii obsadila Majda Čechová, která nás bohužel již opustila. Tak, jak to bude probíhat teď? Standardně mytí, snídaně, pak složení věcí, úklid stanu. Pak si dáme, teď je 8, v 9 si dáme závěrečný nástup, při kterém vám rozdáme upomínkové listy. Ano? A projdeme společně tábořiště a uděláme to, co bude třeba. Jste tady s námi čtvrtý rok, takže víte, že tábor předáváme a že musí být uklizený. A budeme se na tom podílet nejen my, ale také vy. Takže teď umýt snídaně a složit věci. Potom začneme uklízet. Rozchod. Trincelo. Pro Petra Štojdla to vezme. Toho jsme už dali. Nebo nedali, ale možná máme se někde. Aneta Štojdlová. Nevím, jestli jsme dali Péťovi, takže mu vezmeš, jo? Ondra Šrámek. Ondra. Markétka Svobodová. Už je zase zlomenina. Narazenina. Lukáš Svoboda. Jenom narožení. Markéta Starostová. Majda. Josefinka. Tereska. Klárka. No, no, už to rozchodíme. Přijedeme domů. Bára. Sladovníková. Tomáš Ruber. David. Petr Plešák. Pojištěnce. Kartičky pojištěnce rodičům, až si budou přijíždět. A zbytek, kdo má vybaleno, tak ještě projdeme tábořiště a sebereme papírky. Ano? Takže uděláme rojnici od brány. Za každý oddíl vypasujeme sáčky a projdeme tábořiště. Pojď sem, Jardo, pojď, pojď sem. Ahoj. Tak co? Tak co? Už to skončilo? Všechno, viď? Bylo to jako vždycky hezky. Slyšíš to? To ticho. To ticho. Žádný vřískot, žádný rachot, paráda. Byly to pěkný hry. Ty, to jak se jmenovali? Myslím, že to byly galský hry. Jak se ti to líbilo vůbec? No, tak mi se líbily. Mně se hlavně líbilo, že jsi mi to slušelo. No, tak takhle, slušelo, jo. Já nevím, ale já si myslím, že jsem vypadal trošku líp než ty, ne? Ne, já vypadám. Ty jo, nevím, no. No. Ne, já byl hezčí. No, nevím, jo. No, počkej. Jako tomu říkáš knír, tomu chudákovi, jo. A podívej se, co máš na hlavě. Dobrý, no. Co to je? Jo. To nic není. Tohle jo. No. Co to máš za křídla? Podívej se jo. Tohle, rozumíš? Ha. Asterix. Já. Asterix. Ne, Obelix. To je pěkně hnusný. Podívej se. Podívej se, jak to vypadá. Koukni na to. Co děláš? Ty nech to. Dej mi pokoj, jo. Podívej se, jak vypadáš ty. No. Vypadáš jako blbec. Ale jo, stejně, zkušelo ti to, byl jsi krásný, byl jsi hezký. Já tě mám rád. Já tebe taky. Tak děti. Tak. Za rok. Zase příští rok, mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.